Prostranství pod Břeclavským zámkem a před zimním stadionem patřilo první květnovou sobotu těm nejmenším. Akci s výstižným názvem Břeclav dětem tam uspořádalo Městské muzeum a galerie spolu s městem Břeclav. Akce se vyřažila nad očekávání. Děti a jejich rodiče neodradilo ani dešťové počasí, které ještě dopoledne přidělávalo vrásky na čelech pořadatelů. Nakonec se ale vyčasilo a nejenže už nespadla ani kapka, dokonce se na nebi ukázalo sluníčko. Já jsem velmi rád, že po dvouleté nucené přestávce pandemické zase jsme u této tradičně oblíbené akce pro děti, které pořádá Městské muzeum a pochopitelně i město Břeclav. Jsem rád, že vypadalo to velmi dost špatně s počasím, ale nakonec se vyčasilo a je tady spoustu lidí a vidím, děti jsou spokojení, rodiče jsou spokojení, prostě perfektní sobota. Kromě zajímavých a zábavných činností se děti dozvěděli také to, co se děje s elektroodpadem, jak se odtahuje porouchané auto, vyzkoušeli si vojenské maskování, bojovou techniku klubu vojenské historie, mohli se podívat do aut hasičů, městské policie nebo rychlé záchranné služby a mnoho dalšího. Velký potlesk si vysloužili také psovodi vězeňské služby, kteří před pódiem ukázali, jak dokonale vycvičené své psy mají. O chvilku později už se děti přesunuli k hasičům, kteří zase předvedli, jak rychle dokážou vystříhat člověka z havarovaného auta. Právě na této akci je to zajímavé, že když chodí po těch pracovištích, já jsem si to taky prošel, veškeré ty stanoviště, kde jsou, tak kromě těch zábavných, tak jsou tam i svým způsobem edukační výchovné, to znamená ekokom, technické služby, AVE, učí se třídit odpady, elektrovín, co se dělá s elektrospotřebiči vyřezenými, jak se získávají z nich látky. Takže není to jenom zábava a o to je to jako perfektní a mi se to jako líbí. A co si můžou vyzkoušet? Kromě ty atraktivní, to, co jsou, je policie, vojáci, vězeňská služba, hasiči, to jsou ty základní, tak jsem viděl, že tady jezdí s tím elektrickým popelářským autíčkem, vozí popelnice, jo, poslalo mu, vyzkouší si třídění odpadu, háží do těch různých popelnic, je tady prostě toho všeho chuť, je to perfektní. A jak jste spokojený s účastí? Díky tomu, že se nám vyčasilo odpoledne, tak jsem velmi spokojený, protože i celá ta cyklosféra, i ten areál, i tady před zimním stadionem, tady na tom placi je spoustu lidí, spoustu spokojených dětí hlavně. To je paráda, že konečně po té dlouhé přestávce zase ty klasické tradiční akce, které město pořádá, takže můžou zase být. Děti si hned na startu vyzvedli kartičku, do které na každém soutěžním stanovišti získali po splnění příslušného úkolu razítko. Když se jim podařilo kartičku zaplnit, mohli si přijít vybrat ze spousty zajímavých odměn. Jaký je dneska program? Velmi bohatý. Kromě toho, že jsou soutěžní stanoviště, tak jsou i nesoutěžní stanoviště a samozřejmě máme nějaký program na pódiu. Teď momentálně vystupuje Fešák Pino a jeho nanuková show, ale vystoupili taneční skupiny NCOD, EM Dancers, Activity DC a je to tady toho opravdu našlapáno. A co si děti vysoutěží? Myslím si, že dneska jsme tam nachystali spousty odměn a jsou tam, já nevím, sluchátka, tušky, pastelky, popsokety. Já nevím sice, co je popsoket, ale máme to tam a jsou tam nějaký dobroty. Kolik je celkově stanovišť? Celkově stanovišť je 15, je tam ekokom, je tam elektrovin, Vida Brno, hasiči, ale jsou i nesoutěžní stanoviště, kde třeba si můžou děti vyzkoušet nafukovací traktorovou dráhu. Kolikátý už je to ročník vůbec? A já tuším, že čtvrtý, protože některé nevyšly kvůli covidové situaci, ale myslím si, že čtvrtý to vychází. Pořád je o tento den zájem, tak jak na začátku, nebo i větší? No já si myslím, že dneska si dovoluju říct i po tom škaredém počasí, že je i větší ten zájem a já jsem za to strašně ráda a hlavně já bych chtěla strašně poděkovat všem těm spoluorganizátorům nebo spíš těm složkám, které se na tom podílejí, protože bez nich by to nešlo a musím poděkovat svým kolegyním a kolegům, bez kterých by to taky nešlo. To nejlepší a nejzajímavější ze své práce předvedly nejen záchranné složky, ale děti zapojili také technické služby města Břeclav. Ty u jejich stánku dokázali, že se už odmala zajímají o třídění odpadů i o to, co se s nimi děje po jejich svozu. Pro děti jsme si připravili tematickou soutěž, musí uhodnout, co do které popelnice, jaký odpad patří. A jak jsou děti šikovné, dej jim to? Velmi jim to jde, až překvapivě. Nečekal jsem, že jim to bude tak dobře, jako, ale je vidět, že vzdělávání v mateřských školách a základních školách jako funguje jako velmi dobře a děti tady takové znalosti o třídění odpadu mají všeobecné. Takže jde vidět, že i doma třídí zřejmě? No určitě. Rodiče je vedou, takže je to perfektní. Podobná akce sice v Břeclavi nemá obdoby, už nyní se ale mohou nejen děti, ale také dospělí těšit na akce, které pro ně město připravuje. Jednou z nejbližších bude muzejní noc na nádvoří Břeclavského zámku.